Ráda bych vám představila výstavu, která je v současné době nainstalovaná v Ostravské galerii Fiducia. Jedná se o výstavu 15 fotografií, které vytvořil olomoucký fotograf, dnes již nežijící, Miloslav Stibor. A celá ta výstava a celý ten soubor mají název 15 fotografií pro Henry Millera. Ten soubor vznikl v roce 1968 v období relativního uvolnění společenského, které v tehdejším Československu na krátkou dobu nastalo, a je sestaven výhradně z aktů. Jeho autor Miloslav Stibor, mimo jiné jeden z nejvýznamnějších českých poválečných autorů a tvůrců právě fotografického aktu, jej zamýšlel jako volnou ilustraci anebo spíš asociaci, která v něm vyvolala četba knihy Obratník raka od Henry Millera. Ta kniha ve své době vyvolala velký skandál, byla napsána již ve 30. letech a například ve Spojených státech amerických byla považována za pornografii, byla zde zakázána. A je velice zajímavé, že tato kniha vyšla už v roce 1938 jako prvním zahraničním vydání v Československu. Autor byl sám velice odvážný autor, velice experimentální autor a jeho knihy, podobně jako fotografie Miloslava Stibora, mají představovat jakýsi pokus o vytvoření obrazu lidské volnosti, svobody. A to právě konvenovalo Stiborovi v tom roce 1968, kdy se v do té doby poměrně svázaném, nesvobodném Československu začalo uvolňovat, začaly tát ledy a akt mu posloužil jako velice dobrý příklad pro to, co bylo do té doby ve společnosti tabuizováno. Navíc ten jeho akt už nespadal do té staré školy, jak ji známe z jiných podání, například od Zdeňka Wirta nebo Milana Borovičky, ale je to akt z masa a kostí. Ta žena není představena jako socha, jako porcelánová figurka, jako žena oproštěna od jakýchkoliv fyzických nedokonalostí. Stibor naopak velkou důležitost přikládal struktuře povrchu kůže. To znamená, že tam vidíme i to, že té ženě je zima, má husí kůži, ježí se jí chloupky, což do té doby bylo absolutně nemyslitelné, aby takto žena byla zobrazována. Potažmo v socialistickém Československu, kde je žena, vlastně měla roli spíše matky, budovatelky, dělnice, rolnice a žena jako erotický objekt byla velice problematická v té volné tvorbě různých fotografů, Stibora nevyjímaje. Jednou jsem se Stiborem dělala rozhovor a společně jsme se poměrně dost zasmáli s odstupem, už to bylo směšné, jak skutečně na národních soutěžích a přehlídkách fotografie porota řešila, zda skutečně ženský akt pomáhá na budování československé cesty k socialismu. Takže skutečně nebyla to jednoduchá doba, kdy zobrazit akt, potažmo podsunout mu to, že je to vlastně vyjádření svobody, vyjádření volnosti, vyjádření nevázanosti, nebylo vůbec jednoduché. A jsem ráda, že výstava 15 fotografií pro Henry Millera se dostává i k ostravským milovníkům fotografie. Věřím, že si detailně prohlédnete ty fotografie s odstupem tolika let i vy.